Nevíte kam na procházku? Připravili jsme si pro vás takový malý pořad, kde vám ukážeme nejbližší okolí a ukážeme malé procházky i velký výlety. Tak pojďme na to a podíváme se dnes na Modrý kameny. Viď? Hele, Herbe. Tady máš Klausovo údolí, který se tady využívalo k plavení dřeva například. Potom ho tady lázeňský hosté využívali na krásné cestičky a procházky kolem Jánek. Ale dneska bohužel už to je zavřený. Kvůli tomu, že se nám to tady trošku bortí. Ale blízká se na dobrý časy a určitě to tady jednou zase otevřou. Až to bude otevřený, tak to bude ta nejhezčí cesta na Černou horu zase a opět. Cesta, co tam vede okolo, tak vlastně celá jako spadla dolů až do té řeky, do toho potoka. Tady právě zdoláváme asi tu nejhorší část cesty, kterou fakt nemám rád. Protože jdeš po asfaltu do kopce. Ale za to, že to zdoláš, máš první odměnu. A to je první výhled na Jánky. Tady v té části, teď asi ne, protože máme zimu, jaro, ale v létě dávajte pozor, protože tudy se dá jezdit na koloběžkách z Černé hory. Tady byla totiž lavička dřív na posezení, ale teď je tam závora, protože hodně lidí chodilo tady dolů, takže nevím, jestli to tam ještě je. Až dojdeš sem, tak modrokamenný boudy si necháš na potom za odměnu. Teď půjdeme nahoru a nejdřív se podíváme přímo na Modrý kameny. Tady si všimni žlutý značky a sejdi z hlavní cesty a pojď rovnou tady na Modrý kameny. Tyjo, paráda. Tady je fakt krásně vidět na Buky i na Trutnov. No a pomalu jistě už budeme tady. Modrý kameny. Cesta tady nahoru je hezky vyčištěná, takže se nemusíte bát, že by se tady hrála nějaká hra na přelejzanou. Je super, že s každýma pár metrama, co vyjdete vejš, tak to místo vypadá prostě úplně jinak. Ale furt krásně. No jsme tady. Jsme na Modrých kamenech. Tohle je ten druhý nejvyšší. Pak máme ještě tamhle jeden, ale ten v tomhle počasí úplně není přístupný. Sem to taky nebyla žádná sláva, takže opatrně.
A teď už si tady jenom užijeme ten výhled mezi stromy a budeme poslouchat to ticho. Ale ještě mám jednu otázku, nebo spíš řekněme, můžeme to pojmout jako soutěž. A mě by zajímalo, jestli někdo z vás tuší vůbec, proč se Modrý kameny jmenují Modrý kameny. Napište nám to do komentáře. A když půjdete tady nahoru, tak vlastně přijdete na cestu, po který buď můžete pokračovat nahoru, na Černou horu, anebo kolem Krausových bud, zase zpátky k té modrokamenné boudě, kam teďka jdeme. A jestli budeme mít otevřeno, tak si tam dáme něco dobrýho. Tak už jsme na hlavní cestě, která je i součástí Krkonošské magistrály. A když se vydáte tady tím směrem po Modrý, tak dojdete až na Černou horu. A když se vydáte tam tím směrem, tak dojdete zpátky na ty modrokamenné boudy. Tady když se dostáváme na místo, kde jsou vidět Krausovy boudy, je to fakt moc pěkná část, kde nic jiného není, kromě těchto krásných dvou baráčků. A taky tady máte super odpočívadlo i s přístřeškem. A to je poslední taková zajímavá zastávka. A teď už půjdeme jenom z kopce dolů. Už se blížíme do zdárného finiše. A půjdeme tudy. Oklikou jsme došli k modrokamenné boudě, ale bohužel natáčíme v mezisezóně, takže pivko si tady nemůžeme dát. A budeme pokračovat zpátky do centra Jánských Lázní, kde si můžete určitě něco dát. A nejen pivko, ale třeba dobrý kafe, anebo koláč a pak jít domů. A oplatky. Oplatky? To ani nevím, jestli se tam dělají totiž. Jo, na kolonádě. No, anebo na kolonádě oplatky. Jsme na konci výletu a teďka se můžeme rozhodnout, jestli půjdeme domů, anebo ještě dolů do centra, kde si můžeme dát něco dobrýho, jako například kávu, protože jsme v Lázních, k tomu patří káva a oplatka, takže něco takového, anebo zajít někde do hospody na dobrý pivko a pak si jít lehnout a odpočívat. Tohle byl jeden z kratších výletů. Ty výlety budeme samozřejmě dělat i delší a budeme je dělat i v trošku lepší počasí, protože dneska ten výlet byl i náročnější z toho důvodu, že ještě máme sníh. A myslím si, že je na co se těšit a budeme rádi, když se podíváte dolů do komentářů nebo do popisu videa, kde bude uvedený přesný profil cesty. Bude tam i odkaz na mapy.cz, tak abyste měli tu cestu co nejjednodušší a mohli si ji projít přesně jako my. A těšíme se na vás příště. Ahoj.